O tom, že jsme střídali různé váhové kategorie, teď budeme střídat také pohlaví a to bude zajímavé zpestření dnešního večera. Mám před sebou ještě stále 4 zápasy na tomto turnaji XFN 2 v finále světového poháru v MMA a jediný zápas žen momentálně v tuto chvíli na programu ukrajinsko-česká bitva. Vůbec poprvé se na něm představí žena, kterou jsme ještě nemohli na české půdě vidět, přesto dělá tu nejlepší reklamu českému a českému ženskému MMA, protože je to účastnice té největší a vlastně jediné ryze ženské organizace v Americe, Invicta FC, která úzce spolupracuje s UFC. Nejprve ale pozveme do oktagonu její soupeřku a tou je Anna Bejenar. Má před sebou velice těžký test, jenomže bude čelit té přesile fanoušků, která pochopitelně dopředu požene domácí Simonu Soukupovou, ale hlavně Simona má zkušenosti, které se pokusí prodat v tom zápasu. Vždyť už je to veteránka, které je 39, stále s ohromnou chutí zápasit. A jak říkal Ondřej Novotný, dělá nám výbornou reklamu za velkou louží. A budeme rádi, že ji budeme moci zhlédnout v tom nadcházejícím zápasu na 3 kola po 5 minutách. MMA má Anna teprve 3 zápasy, navíc vždy s 2letou odmlkou. Až letos to dokázala překonat a má 2. zápas. Její soupeřkou bude v tomto souboji za Česko Simona Soukupová. Přezdívka Lil Evil se prodává sama, navíc se to pochopitelně snoubí i s tou výškou Simony Soukupové, která je na 155 cm. Toto je zápas atomové váze ve váze do 47,5 kg na 3 kola po 5 minutách. Pojďme si představit obě ženy. Modrý roh, 29 let, 162 cm, 47 kg na váze. Golden Pancration Team pod trenérem Igorem Nakonečným má na svém kontě 3 zápasy, 2 vítězství, jediná porážka. Modrém rohu Anna Bejenar! Červený roh, 39 let, 158 cm, 48 kg na váze. London Fight Zone pod trenérem Jasonem Dockaftem má na svém kontě 11 zápasů, 5 vítězství, 5 porážek, 1 remíza. V červeném rohu za Česko Simona Lil Evil Soukupová!
tomto zápasu to bude bez debat pro jednu reprezentantku nebo jednoho reprezentanta, přeci jenom Simona Soukupová, to je domácí reprezentantka navíc, jak už Ondřej naznačil, bojuje za velkou louží. Sice poslední dva zápasy prohrála, bylo to ale až na body a v tom IFC tam je jednoduše řečeno konkurence a kvalita. No rozhodně je to prostě jediná a tím pádem nejlepší, ale i kdyby nějaká jiná ženská organizace vznikla, tak Invictu bude hodně dlouho dohánět. Tam se kumulují všechny nadějné ženy. Konec konců Michelle Waterson dnes v noci porazila v UFC Paige Van Zandt a to je bývalá šampionka právě této atomové váhy. Vypadalo to, že ona tam dostala nepříjemný úder do slabin, ale pokračovala dál. Simona je výborná v dlouhých zápasech. A naběhla si teď, vidí, napřední. Ano, přesně tak. Ale musím říct, že Simona to, no to je škoro, skoro karede takhle říct, ale má ráda trošku dostat. Pak se teprve rozjíždí a znovu inkasovala dlouhou zadní. Je hezké, že obě mají ty růžové rukavice. Ono to pak méně bolí. Je to takové víc ženské. Tak trochu nám kleslo to tempo po té první půl minutě. Simona z větší části kontroluje střed oktagonu, ale zatím se nedočkala bodovaného úderu. Výborné stržení, to se povedlo. No a rovnou do škrcení, je to docela nepříjemné. Nicméně Soukupová si s tím poradila. Ale vidíme, že Anna Bažena, byť má teprve tři zápasy, tak tam bude spoustu amatérských zkušeností. Simona ji teď krásně zakročila, dokázala porazit a otočit tu situaci ve svůj prospěch. Vůbec by bylo zlé, kdyby ovládla tu druhou polovinu prvního kola, protože v té první byla lepší její soupeřka. A blíží se ta pravá polovina prvního kola. Zase je tam nepříjemně Simona v tom zámku nohama. Ale z tohoto záběru patrné, že se tam pomáhá tou levou rukou a ten zámek není úplně čistý. Tohle už vypadá o poznání lépe. Stále spoustu času. Teď tam má Simona dobrý tlak, ale musí si dát pozor, protože nohama tam Anna leze nahoru do případného trianglu nebo armbaru. Už vidíme, jak si tam pravou rukou šahla po levé noze. No a trošku si to tam rychtuje. Simona by si na to měla dát pozor. Je to takové pozvolné nebezpečí. Vidíte, jak dobře dává těžiště na svou soupeřku. Tady blokuje ruce. Je evidentní, že Anna Bežavar má zkušenosti s brazilským jiu-jitsu a s grapplingem. Mimochodem jeden z diváků je dnes Ben Cristo, který totálně propadl brazilskému jiu-jitsu a už si taky vozí první vavříny ze světových turnajů. No a vidíte, že Bežavar je hodně silná, docela bez problémů, drží obě ruce Soukupové. Tou pravou nohou už je na rameni. Závěrečná minuta prvního kola. No, cpe tam tu pravou nohu do armbaru a naštěstí to Simona ví, kontroluje, ale pozor na to. 50 vteřin. Je to dobré, Simona to zkontrolovala. Trošku nepřehledná situace u pletiva.
A bohužel tam Simona nemá prostor na nějaké větší údery. Ani ty krátké moc nevycházejí. Vše nahrává tomu, že je Anna hodně nepříjemná soupeřka. Třech zad určitě je Anna poměrně nebezpečná, ale Simona ji drží upletivá, kontroluje. Tohleto první kolo si nakonec asi připíše. Nebo nejhůř to bude remíza. A je potřeba taky říct, že to z vás pěkně vyndává sílu, když vás někdo takhle ždíme. A Simona tam dává tvrdé lokty. Mám pocit, že tam minimálně dva zasáhly. Tak. To byl silný závěr. Ano, moc povedené první kolo. V závěru si Simona výborně pomohla tou levou rukou a tou pravou rozdávala údery. Znamená krásné ženy, ocelové peste a tvrdé kopy. Noc nabitá vzrušením, akciou, pocitom sklamania z prehry, ale aj sladkou príchuťou víťazstva. Súboje pražského gala večera X-Fights Night sledujte aj vďaka medzinárodnej sieti kasín a klubov Ribeye Stars. To zápas, to jiný příběh, to platí také pro první kolo. Souboji Simony Soukupové s Anou Bežinar z Ukrajiny. Anna začala lépe, ale závěr kola patřil Simoně. A jdeme na druhou pětiminutovku. Je to, jak říkáš, to kolo opravdu mělo dvě poloviny. Doslova do písmene, ale ten závěr a větší kontrola, tvrdší údery asi hovoří pro Simonu, i když i nad respektive pod jejím levým okem taky vidíme jeden ze zásahů její soupeřky. Jsem zvědavý na ten stand-up, protože tam vypadala Ukrajinka daleko lépe v té první půlce prvního kola. Tady si Simona trochu naběhla. To byla pěkná výměna. A hlavně ten úder Simony tam padl, hezky nám protáhla tu pravou zadní. Přichází na řadu to, co jsem naznačoval, že Simona se neunavuje, že se teprve rozjíždí. A to může být samozřejmě pro Anu problém, protože málo kdy nastoupíte proti někomu, kdo to jede tou čtvrtkařskou terminologií. Napal to, pak to udrž, přidej a finišuj. Soukupová přesně taková je. A znovu dostává Ukrajinku pod sebe, ta tam šla relativně dobrovolně. Halfguard a dobrá pozice pro Simonu. Ona s ohledem na zkušenosti z toho prvního kola se z té situace chce rychle vymanit, ale jednoduché to nebude. Investovala hodně sil do pokusu o přetočení, ale nevyšlo to. Tímhle teď ještě relativně kontroluje Simonu, znovu tam šplhá nohama hodně vysoko a má obě dvě na hlavě, respektive na krku. Simona to zatím dokáže kontrolovat, ale nejsou to úplně pozice, ve kterých by měla zůstávat. To je takový poloviční triangel, ve kterém teď Simona je. No párkrát nám Ukrajinka pomohla tím, že se kousne do toho pletiva palcem u nohy. Což se taky nesmí. Je to úplně stejné jako chytání rukama. No je to nesmírně vyčerpávající teď jak pro Ukrajinku, která zkouší tam držet pozici, tak pro Simonu, která dává tvrdé kolena a už se zbavila teď toho základního zámku. Vidíme tu pravou nohu. Tu by Ukrajinka potřebovala dostat až hodně na krk a chytit si ji druhou rukou, ale spoj na začátku, to se naštěstí pro nás neděje a tohle ukrutně bolí. To je taková příprava na Velikonoce. Hodně dlouho dopředu. Hlavně je to příprava na to, že si nesedneš pár týdnů. A pozor, je tam nástup do armbaru, neúspěšný. Simona se pohybuje na hraně. Evidentně ví o těch jednotlivých pokusech o submisi a kontroluje je, ale tam uděláte chybu jenom jednou.
ale pokud se mu na tu chybu neudělá, tak ten zápas vyhraje. Rozhodně, tohle je zase její kolo, je tam kontrola, je tam i nějaká ta práce, Honza Oborník to nechává hodně dlouho na zemi, byť třeba tohle je pozice, která není vůbec, řekněme, aktivní, ani z jedné strany. Je to prostě pořád nějaký boj o submisi ze zad. A u Simony teď nepříjemné koleno na kraj, že bere ještě prošlo, jedno. Prošlo, moc dobře. A když to funguje, tak proč jich tam neposlat víc? Ano, je to i přes to rameno cítit. No ježiš. Je to přeci jenom nejtvrdší úder bojových sportů, tvrdé koleno. Klíčem je, že Simona nenechá své soupeřce udělat ten zámek, ten tedy by mohl rozhodnout v její neprospěch. Zbývá 40 sekund. Evidentně tam stráví obě děvčata celé kolo. Honza Oborník společně s nimi přistoupil na tenhle způsob boje. Což je v pořádku, je tam pořád nějaká aktivita. Je čistě na rozhodčím, jak to vnímá, jak vidí tu pozici. Samozřejmě jde o to taky, když už to takhle dlouho je na zemi, tak nepřipravit pak jednu nebo druhou o nějakou dlouze vybojovanou pozici. Ty kolena dělají docela paseku na žebrech, neuvidíme to přes ten černý trikot, ale Ukrajinka si odveze spoustu nepříjemných vzpomínek na Prahu. Odklepáno 10, půjdeme i do třetího kola. Brzy se Simona dostala do výhody, v tomto kole vlastně svou soupeřku k ničemu nepustila. A jenom to nahrává tomu, co říkal Ondřej, že postupem času Simona přidává na intenzitě, brzy se dostala do výhody v tom druhém kole a soupeřce nic nepovolila. Tady vidíme jednak ty tvrdé kolena, jednak taky to, že opravdu Ukrajinka má pořád zvednutou pánev, pořád jí vlastně pracuje břicho, to je celých 5 minut, vlastně makáte břichem, zádama, držíte to, to je nesmírně vyčerpávající. Znovu zkuste si doma jenom tak zvednout nohy toho kola, jak vždycky se říkalo na základní škole, ani nemusíte šlapat, jenom je držte nahoře 3 minuty a jde to ruku v ruce s tou tepovkou, která je hodně vysoko. Tak. Nicméně Anna vypadá opravdu dobře a ještě se můžeme, samozřejmě bychom neradili, ale dočkat nějakého překvapení. Vidíme ji tady v našem rohu, vyskákává se a pro ní teď bude kriticky důležité udržet ten zápas postoj. Začalo třetí kolo jediného ženského zápasu dnešního večera. Simona Soukupová a Anna Bežanarová. Závěrečná 5minutovka tohoto zápasu. Nepříjemný low kick. Vidíme, že Simona jde pořád dopředu. Znovu to připomínám, jaká je ona motorová myš. Lehký zásah na tu bradu tam byl. A jinak teď Simona trošku brouzdá ve vodách třeba skvoše, když kontroluje střed oktagonu. Nedělá to špatně. Pěkný zásah. Zadní, respektive zadní, přední kombinace od Ukrajinky a už jí doběhaly ty nohy, ono taky běhat dozadu je daleko náročnější než samozřejmě ten pohyb dopředu, to vám znovu bere více sil. Simona ji dohnala na pletivu a pokusí se jí vzít znovu na zem. Skoro 2 minuty Simona běhala za svou soupeřkou. Řekla si, stačí a už se k ní nalepila na pletivo a ráda by jí dostala na zem. To, co jí vlastně přivedlo k vítězství v předchozích kolech.
Je to náročný, ale dominantní výkon od Simony. Samozřejmě po těch dvou porážkách Invictě bude určitě ráda za další W, říkají v Americe tomu vítězství, dvojitému V. Ale pořád ještě půlka kola, ještě nemůže nic podcenit. Žena dokázala, že má úder, že je připravená, že dokáže zahrozit. Ale tím, jak postupuje zápas, tak síly odcházejí. Je to tak, Simona z ní ždíme síly, single leg a další takedown, skvělá práce. Je tam pokus o gelotinu, ale to Bežena určitě pustí, což už se také stalo. Tentokrát má Ukrajinka alespoň tu výhodu, že si Simona nenamáčkla ke kleci, protože tam nám ukázala skvělou kontrolu. Znovu se Ukrajinka vyšplhala po zádech své soupeřky. Obě teď nemohou moc pracovat rukama, takže Simona zapojí nohy. I to už jsme viděli v předchozím průběhu zápasu. Minuta 15 do konce třetího kola celého zápasu. Stále je tam vlastně ten nástup do trianglu. Pořád vidíme, jak těma nohama šplhá Bežena po Simoně. Zatím mi to naštěstí ani jednou nevyšlo. 60 vteřin do konce. Je to ta technika, ve které se nějakou dobu trápil jukebox Pokorný. Teď to Honza Oborník přeci jenom zvednul. Chce dát divákům ještě okusit toho stand-upu. A je fakt, že Simona z té dominantní pozice toho moc nevytvářela. Výborně. Ta pravá si našla cestu. Už to rozhodilo tu ofinku ukrajinské fighterky. Ale fajn práce i rozhodčího, že postavil holky. A že ta poslední minuta nebude jenom leže. Naprosto správně. Simona nic moc nevytvářela, teď ale měla pár dobrých zásahů. Nic nekontroluje, vidíte, že pár vteřin dokonce, ona má jasné vítězství, přesto pořád útočí. Proto má neustále atraktivní zápasy a neustále nabídky, byť už má bezmála 40 let. Ano, Simona zvládla tento zápas, potvrdí to ještě bodový rozhodčí. Anna Bežener měla dobrý vstup do zápasu, ale pak jako kdyby se ukázaly ty zkušenosti v ruku v ruce s tím, jak Simona gradovala ten svůj výkon. Já poprosím Ondřeje Fiedlera za firmu Fimex a Martina Hrabaně za firmu Progress, aby přišli předat ceny. Znovu to nejlepší z právě skončeného zápasu mezi Simonou Soukupovou a Annou Bežener. A bude na bodových rozhodčích, aby rozlouskli vítězku toho právě skončeného utkání, i když myslím, že se shodneme na jménu vítězky. V závěru to ještě budou v nabídce tři zápasy Jan Malácha a Kleovulose. Lukaides je první z nich, ale ještě předtím musíme určit vítězku právě skončeného zápasu. V tomto utkání vítězí poměrem 3-0 na body dívka Červeného rohu Simona Lil Evil Soukupová. Lil Evil je velkým vítězem tohoto zápasu. Vydatné 3 5-minutovky, což je patrné na tvářích obou aktérek právě skončeného duelu. Tak, Simono, poprvé na české půdě, byly to trošku jiné nervy než před Invictou pro tebe, nebo jak jsi cítila ten zápas? Každopádně. Nervy, tak jsem se snažila nemyslet na to, že tady mám známý. Už se těším, až je uvidím. Jo, jsem ráda, že jsem to vyhrála, že jsem to zkombinovala trošku s takedown, což většinou nedělám. Jo, chci poděkovat
Aně, že tady se mnou zápasila, protože to opravdu není jednoduchý sehnat ženskou váhový kategorie v Evropě. Přesně tak, ona vypadala, že je velmi dobrá v postoji, byl to i ten důvod, proč to začala kombinovat s těma takedownama. Bylo to, jo, bylo to super, no, jo, určitě dobrý, jo. Takhle, chtěla jsem nějakou změnu, protože většinou jsem v tom postoji a chtěla jsem to provést tady před českým publikem, tak nebylo to úplně super, ale jsem docela spokojená. Já myslím, že je úplně super. Ohlas diváků. Ještě poslední otázka a pak ti dám příležitost, ať si ten mikrofon vezmeš a řekneš, co potřebuješ. Ty jsi veteránka Invicty, UFC teď otevřelo novou vlastně pérovou váhu. Nevíš něco o tom, jestli by třeba otevřeli tu tvoji atomovou a kam vlastně dál ještě pro tebe, jaké jsou tvoje cíle? Oni se řeknou, ale oni jednou všechny otevřou, protože jinam to nevede. Publikum chce vidět ženský zápasy stejně tak jako chlapy. Je to biznis, takže to bude trvat nějakou dobu, ale věřím tomu, že do několika let. To už já pro mě budem trénovat ty holky. OK, a ještě ty jsi chtěla něco říct? Jo, já tady mám asi tátu. Mohla bych se ho pozvat na pódium? Tati? Jseš tady někde? Můžeš sem nahoru ke mně? Protože tohle... Tak to jsem osobně hodně zvědavý, co má Simona na mysli a co by ráda řekla svému otci. Já jsem nikdy nevěřila, že moje rodiče by se mohli přijít podívat na nějaký můj zápas. Takže to je úplně super, že tady táta je a že vlastně děkuju André Reinders, že mi to umožnil. Simona Soukupová, vítězka tohoto zápasu. Se šťastným koncem Simona může odcházet po boku svého otce jako vítězka jediného ženského zápasu dnešního programu. Bylo to strhující drama, které lépe rozehrála Ukrajinka, ale součet všech tří kol nakonec vyšel výborně Simoně Soukupové.